Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. No a jednak ty fjordy nezamrzají, teď naš, tam někde ten jeden val je Meliendorf, tak zamrzlo, takže oni můžou to přijet. Jo. Ale jinak tam u Longyearbyenu tam no Isfjord, co jsme byli u Longyearbyenu spolu 2008, tehdy tam přesto jezdili auta, že jo? A ten už nezamrzá víc jak 10 let. No to už je s Vaškem Surou, když jsem tam byl poprvé na lyži, tak mi normálně se takhle pomohli. Tím fjordem jsme nastoupili, obešli jsme takhle a šli jsme tím velikým Isfjordem do Temple Fjordu. No, jsme chodili v pohodě. Se moře. No a já jsem přicházel taky tam, když jsem se vracel z New Alessandu, tak jsem to pak takhle vzal napříč přes to moře. Jo. Pff, to už daleko to ani blízko v Temple Fjord nezamrzá, ani u Pyramiden prostě se nedá, ty se to celý musí objíždět, když chtějí do Pyramiden přes ty ledovce tam. Je to hruza a teplo bylo, neží? Tam bylo teplo, velký teďka počasí, kolik ale... Bylo, kolik jste měli stupňů? Kolem nuly, no. Pod nulou. To je pěkný. To je to nejhorší, jako, no, to co jasný. Může být. No. Mraz je přítel člověka, to mám od tebe. A pak ten s tím druhým klukem, tak se udělal lepší už počasí, ale pořád to bylo jen tak slabě pod nulou. Ale sníh byl dobrý, no. A potom jsem odjížděl, tak foukal takový studený vítr. Přišel jako znovu takový menší mráz. Dámy a pánové, takhle hovoří legenda českého polárničení Mirek Jakeš, můj velký polární učitel. Ahoj, Mirku. Miroslav Jakeš je první Čech, který došel na severní pól. A stalo se to přesně před 30 roky. 10. května 1993. Zajímalo mě, jak se tehdy navigoval, jak se vůbec dalo dostat do tak odlehlých míst, kudy vedla cesta. Mirek Jakeš je také můj polárnický učitel, stará škola. Na svých prvních cestách v Grónsku se ještě navigoval sextantem. Fakt. O tom všem jsme si povídali na slavnostním výročním setkání na jeho počest u mě na houseboatu. A vy teď budete u toho. Začíná další vydání houseboatu Petra Horkého. Vítejte na palubě, na podcastových platformách i na YouTube. Gratuluji ti k dnešnímu, je to dneska, že jo? K dnešnímu obrovskému výročí. Dneska to je 30 let, co jsi došel jako první Čech na severní pól, říkám to správně. No, bylo to 10. května 1993 a došel jsem tam, to nebyl žádný extrém, jo. To byla první vlastně taková komerční výprava pro turisty. Jmenovalo se to Nord Pol Light, asi lehký. Vymyslel to vlastně dva lidi. Jeden se jmenoval Michaj Malachov, ruský polárník, a druhý je Richard Weber, to je Kanaďan. A o těch lidech můžu říci, že to vlastně byli nejzkušenější v té době opravdu průvodci, který jsme mohli mít. Lepší ne, prostě. Tak já jsem k ním zlížel jako bohům. Jo. A tyhle dva lidi udělali první pochod na severní pól, tam a naspátek bez pomoci. Všechno si to táhli. A bylo to z té kanadské strany, z toho Miss Columbia. Tam mi říkal to Malachov, že poprvé se jim to nepodařilo, došli na severní pól a když se vraceli, tak už to táhlo a nemohli to tu vodu přejít, tak museli, pro ně přiletělo letadlo. Ale ten druhý pokus se zdařil. A bylo to oni mi to teda vyprávě, mě to spočítání vymakaný. Tam je problém, že vlastně zpočátku každý táhnul asi dvě sánky. Takže to neutáh. Takže museli vždycky jedny napojit a vrátit se. Ale teď je najít ty sánky, protože víš, že jsi tam byl, že to driftuje. A teď se ten dostat, to může ten led takhle prasknout, posouvat. Oni to nemusí najít. Že? A nebo i když jdou po stopě, nebo začne padat sníh. No, takže se jim to podařilo. Takže tyhle byli naši průvodci a tenkrát to byla taková mezinárodní skupina. Bylo nás tam celkem 12, plus teda Malachov, ten Richie Weber, ještě ten ruský průvodce. A pak tam bylo, jsem tam byl jako já, Čech a Mexičan, nějaký Angličani, Američani, snad Japonci taky, nebo Číňan tam byl. Takže taková mezinárodní společnost. Byli to netrénovaní lidi vlastně, takový turisti. No. Možná, že já jsem měl asi největší zkušenosti, protože už jsme za sebou to Grónsko a tak.
No, ale... S Wegnerem a s Pavlíčkem. No. Jo, nebo jsem byl ještě předtím. Ne, napřed jsem, myslím, pak jsem dělal ten solovej pochod. Solovej, přesně tak. Ale no. Ve stejném roce, ale myslím, že to bylo na podzim, mm-hmm. Že už potom severní pól. V 93. si šel solo přes Grónsko? No, naše 96, tak to pletu, jo. Vidíš, to pletu to. No, to, počkej, já tě vůbec nechci nachytat. No. A jenom jsem to chtěl sezadit po sobě. Ještě předtím jste šli jako první český přechod Grónska, Pavlíček, Wegner, jakéž, že jo? 84. Jo. No a jak jsem se vlastně k tomu dostal, já jsem rok předtím byl na expedici s německým dobrodruhem Arvídem Fuchsem a on, to bylo první obeplutí severního pólu na jachtě. Mm-hmm. Měl to rozpracovaný na 3 léta a já jsem tehdy pracoval v Německu, bratr mi tam vyjednal stipendium na 4 měsíce a bydlel jsem u svého šéfa a povídal jsem mu, co dělám a on jednou přines časopis a tam byla to na celý stránce expedice ISL Arvid Fuchs a on tak řekl, hele, přihlaš se tam. Uh-huh. A on řekl, to je blbost, jako to je, no prosím, nějakýho Čecha nebo, ale vytvořili jsme nějaký dopis a skutečně ten Arvid mě vzal na tu výpravu. Uh-huh. No. A takže jsme pak letěli a v té době, to bylo druhý rok, ta jachta plula, tenkrát mohla ještě, plula Špicberky, Nová země, země Františka Josefa, no, ten dneska uzavřený. To je naprosto nedostupný. To bylo v té době, jak byl Gorbačov a rok předtím zrovna byl Puč taky, že, co se stalo v té bordel prostě v Rusku. A jednak šíleně všechno bylo levní, tam za vodku prostě jim naplnili celou jachtu tam palivem, jo. To byly obchody, jo. No a ta jachta mohla plout jen v létě, a takže ona po té zemi Františka Josefa vplula do řeky Jenisej. Uh-huh. To jsou 3 řeky velký, že jo? Ob, Jenisej, Lena. Tak do té Jenisej a zhruba někde polární kruh, přístav Igarka, jo, tak tam přezimovala. Prostě zamrzla tam v ledu. No a my z jara jsme tam letěli, a ta jachta měla pokračovat kolem sibirských břehů, směrem jako na Dixon, to znamená kolem severní země, mis Čeljuskin, až Beringovu průlivu a někde v Aluetech, jak jsou Aluety ostrovy, tam měla přizimovat a další rok měla plout kolem jako Amundsen, kolem Kanady, tím severozápadním pasáží, kolem Grónska do Evropy. No. Takže já jsem tam byl jen na krátkou dobu, asi 2 měsíce, No, když jsme tam přiletěli, tak dlouho trvalo, než ty ledy odešly. No a pak teprve jsme mohli plout. Takže to byl jako ta výprava. A jo, proč to říkám? Protože mu to zajišťovala rusové firma, která se jmenovala Centropolus a tam byl právě vedoucí ten Malachov. Jo. A to bylo vyrazení. To mělo to středisko a ty mu to zajišťovali, ty papíry a takové všechno, co museli, potřebovali. A dopravu potom a letadlo a taky. No a já jsem se tam jen tak zmínil, že by taky chtěli jít na severní pól někdy. A oni se toho chytli a ještě ten rok mi poslali pozvánku. No. Teď jsem začal schánět sponzory, jo. Jsem neměl vůbec peníze, já jsem žil. Pamatuješ si, kolik to tehdy stálo? No, to by se zdivil. Dneska už by to stalo asi 10x víc. No jasně. Jo, $12,000. Uh-huh. A to bylo i vrtulníkama. Uh-huh. Ale, a mě to ještě slevili na $2,000. Jo. Úžasný. Jo, a protože já jsem si sehnal sponzory, to jsem měl tenkrát, že to byla dobrá doba, že jsem měl třeba 3 firmy od nastany, jo. Uh-huh. Vybavení jsem měl, jídla jsem měl, jo. Nakonec jsem jim tam přivezl salámy, to se mohli pochutnat, protože to byly ještě salámy, které nebyly šizení, jo. Český salámy v té době ještě měly úroveň. Dneska je to samá chemie. No a něco jsem jim tam nechával, nějaké to vybavení. Vlastně já jsem od nich nic nepotřeboval. Takže jo, jsem tam byl jakoby navíc. Spal jsem tam potom ve svým malým stanu, to byl jednoplášťový tunelový stan, to jsem tam jen takhle zalez. Tam jsem si vařil, všechno, jako kdybych s nima nebyl. Byl jsem soběstačný.
No, lyže jsem si přivez, ale nakonec ty lyže nevyhovovaly, nebo prostě to měli, měl jsem ještě takový ty, když takhle to, ty, jak se chodí v horách, víš, jo, no. Jo, jo. A oni mi tam teda půjčili ty lyže, který jako dá, poskytovali těm účastníkům s tím takovým tím vázáním speciálním a boty, sorálky, no. To je prostě, takže tohle mi jako jsem dostal od nich, no. A plastikový sánky, takový prostě rahoučký. Ale měl jsem toho víc, protože jsem to měl víc jako jsem byl soběstačný, tak jsem to musel mít všechno, že jo. Oni ty si to mezi sebe rozdělili a spali ve dvou velkých stanech. To je, se staví takhle na lyži, to je taková ruská konstrukce a celý se to ukotví lyžema hůlkama, no a vejde se tam asi 6 lidí. A to, když se tam topí, je tam teplo, je to. Takže... Jak jste navigovali, 93. No, rok? No, a to chci říct, ano. Tomu takhle, když jsem, než jsem ještě vyrazil, tak samozřejmě to byl taky, on už nežije, Evžen Froň, a on měl firmu a dělal tyhle ty věci a on mě vlastně oblíknul. Musím říct, já jsem scháněl ještě ty sponzory a nemohl jsem ty peníze. Já jsem měl všechno vybavení a neměl jsem prachy. Až na poslední chvíli, to dlouhý vyprávění nebudu zdržovat, jo. Až na poslední chvíli, těsně možná týden před odjezdem, to mi nějaká holka řekla, obraťte se na firmu Lux, protože slyšela, já jsem byl v redakci jednoho časopisu, a tak jsem tam došel na Vinohrady a přišel jsem a tak jim povídám a pan ředitel tady to povídá, přijďte za 2 dny, no jsem tam přišel, no mám vytasil $2000, no ale já jsem musel pak prodávat vysavače, takže jsem potom chodil jako ta firma, co teda je Hermánek. A dejme jim pochvalu, firmě Lux, díky nim se tam dostal. No. A takže já jsem pak prodával vysavače. Jak dlouho? Dost dlouho, ale pak to nešlo možná bych byl úspěšný, že bych si vydělal, protože já jsem totiž tomu vysavači strašně měřil. Že opravdu, že já jsem to nemusel hrát, jo? A to člověk třeba pozná, že? Když přijde někdo k tobě. Já jsem vždycky si to nechal ten jejich vysavač a zkoušel jsem a ty konkurenční vysavače a já jsem byl přesvědčený, že je to nejlepší. Takže, no a ale cestování vyhrálo, protože já jsem v té době ještě souběžně už dělal průvodce. No a to nešlo k sobě, že jo. Pak jsem trošku šidil ten prodej. Já tam byl nějaký limit, který jsem musel splnit a několik vysavačů. Takže jsem odešel, pak jsem to ještě jednou zkoušel, ty vysavače, no. A teď jsme odbočili. No, to navigování jsme se mluvili. Takže na poslední chvíli jsem takhle, ten Evžen prostě nejenom přišel do dílny a začal úplně, přestala výroba a teď tam uděloval rozkazy. A musí to být do 2. dne nebo za 2 dny. Prostě úplně skoro křičel na ty zaměstnankyně. Tak se to stihlo. No a co chci říci? A on se zajímal, ten Evžen, protože to chtěl využít propagačně, že ho reklamě, někdy měl to, myslím, ze stadionem a tak. Udělal nějaký nášivky, taky vyrobil, takovou velkou, takže já měl prapor od něho, to byl můj jakoby z hlediska vybavení největší sponzor. No a teďka chtěl zjistit, jak to vlastně s severním pólem je, jestli jsem jako, jak to je první nebo to, jo. Mě to nezajímalo, jo. Tak jsem šel za Stanislav Bartl, to byl náš největší odborník, specialista, který byl v Antarktidě a znal tu historii, napsal šíleně moc knížek, já jsem ho osobně znal. A tak on mi říkal, no, budeš první. No. Dobře, teď velká publicita byla, že když jsem se vrátil, spousta článků, Blesk na letišti, že v novináři, a v Květech vyšel článek. A jedna paní se ozvala, že nejsem první, že tam byl nějaký pan Havelka, který žil v Austrálii a byl tam s tou lodí turistickou. No, asi 2 roky přede mnou. No a proč to říkám? Já vím, jak to chodí, že jo. On na tom pólu přesně nestál. Protože ta loď, když pluje, že jo,
nějaký ledoborec. Jednak tam v létě je spousta vody, takže nemůže ani ty lidi nemůžou vystoupit na ten severní pol, protože tam voda. No. Tak než to zastaví, že ono, a ani to nezastaví na tom pólu, oni jim řeknou, jste tady na pólu. A ty lidi neměli ještě ty GPSky, takže oni to tak jako symbolicky, jsme na pólu, ale můžou být kilometr, dva kilometry. On to neměl vyměření. Že no. Takže já, proto se o tom zmiňuji, my jsme byli první výprava, která měla GPSku. Ta americká armáda to nějak v té době uvolnila a já jsem jeden z prvních snad uživatelů. To i na světě. To bude v té době ještě velmi málo uživatelů. No. Já jsem byl tady v Čechách. Oni to, ten pán se jmenoval pan Štumpf, nebo a tady normálně nabízel, myslím, že to byla firma Trimple, tu GPSku vojákům nebo chodil, chtěl to začít prodávat. A on neměl, jako, on mi tu GPSku půjčil, tu předváděcí. V té době obrovský majetek, drahá věc. On mi nepůjčil, on ji měl, protože to potřebovali v rádiu, sledoval nějaký čápy v Africe nebo co, migraci. Takže takhle, my jsme si to nějak vždycky půjčovali. Oni tady vůbec to jako nebylo. A on mi dal geodetickou, to je ještě přesnější. Jako, tak já mám geodetickou GPSku, jsem měl na severním pólu, ale myslím, že jsem s ním nevyměřoval, protože tam byli už kluci, nebo už v té výpravě, že měli tu GPSku. No a my jsme teda opravdu šli potom ke konci a ten pól jsme jako změřili, no. Tak jsme tam na tom pólu skutečně jako byli. I když, musím říct, že snad ještě v té době tam byla nějaká chyba kvůli teroristům. Ano, to uvolnil až pak Clinton o vytle později. Jo, že tam mohla být nějaká ještě toho, takže možná, ale v 96. se tam byl znovu a to už to. Takže, tak já jsem na tom pólu stál možná jako první přesně, že? Ty jo, víš, jak to chodí, sám si to tam taky měřil, že? A co? i beru, že něco jiného je na ten pól dorazit s ledoborcem, něco jiného jistě, je tam dojít po svých. Tak já vždycky říkám, že jsem došel aspoň na lyžích, i když to nebyla ta extrémní akce, že? Jako první na lyžích a přesně jsem na tom pólu stál. No, takže ten, nechci jako, ale ten pán tam nemohl vůbec bejt. Turisti tam přijedou, oni jim tam dají takhle sloup. Jo. Ale já tady v tom hlavně ani jako nevidím důvod nějak jako konkurovat nebo nějak jako se poměřovat. A panu, jak říkal Havelka, přeju určitě vše dobré a musel to být i pro něj mocný zážitek jako dorazit i tím ledoborcem. Ale je to něco jiného, než tam dojít po svých. No, ale když to ještě vezmu, tak ještě v roce 1928 tam vlastně doletěl František Běhounek ze vzducholodí Itálie. Umrtano byla v Itálii. Ale oni chtěli přistát a oni tam kroužili nad pólem, protože foukal vítr, bylo špatný počasí. A taky to bylo v květnu. Taky to bylo květnu 28. roku. No, teďka nevím přesně ten datum. No. Takže takhle to je s tou navigací. No. Dobře. No, povídej, chceš něco říct? No tak jako bylo to, jo. Přinesl psa? Váš šelmu, člověče, já psal vám, že přerušu. Jak se jmenuje? Miki, no. Miki, čau Miki. Je taky polárník, bereš ho někdy i do zimy? No, to ne, to víš. No. A co ještě k tomu chci říct, jo, jak se to tenkrát, jak to bylo. My jsme letěli letadlem z Ryazaně, jsme letěli až do Dixonu, takovým menším letadlem. A potom, nevím, jestli dalším malým letadlem, nebo už vrtulníkem, jsme letěli na severní zemi, na ostrov Středný, kde je polární stanice. To byla vojenská, nevím, ale a odtud jsme letěli helikoptérou. Ale ta by tam nedoletěla. Daleko na helikoptéru, přesně tak? No, my jsme ještě, se pamatuju, zastavili na mis Artičeský, a to nejsevernější bod severní země. A odtud startoval Bergauslan a tyhle ty. To je ta nejdelší trasa. To je asi 980 km na severní pól. No, tam se nějak přistáli, asi se tam brali palivo, ale ten vrtulník by tam nedoletěl, takže za námi letěl další. Lítají dva, no, ten druhý je cisterna vlastně. Jako. A někde na poloviční cestě prostě přistáli a natáhli potrubí a takhle si to palivo přidávali. Ale ještě jsme, to nebylo všechno, my jsme v tom vrtulníku, tam byla obrovská uprostřed ještě nádrž, benzínu.
No, tak to jako dneska by to stálo, to víš, ještě víc, protože to letadlo, to AN-74, ten provoz je asi levnější, než tam letě helikopterů. No, takže dvě, a to musel být dvě. Že? No, tak to byla, no a takovou všechno to dopadlo dobře. No a pak ten další rok, po druhý jsem tam letěl v 96. ze dvěma Čechy, to byl Odří Bubák a Vlda Rudolf? No, teď nevím, který je příjmení, jako Vilém Rudolf. Olan Bubák a William Rudolf. Rudolf je příjmení. No, no, já se to vždycky plete. No, a vedl nás Malachov. Já jenom, apropo, jestli dovolíš, toto využiju jako malou poznámku, že oni dva, Olan Bubák a Vlda Rudolf, byli i první Češi, kteří byli na severním i na jižním pólu. A bylo to v roce 2000. Někdy omylem to někdo připisuje mně a to není pravda. Já jsem nebyl první, byli oni. Takže to jako moment, je důležitý ale zmínit. Ale to prostě. Ještě jeden. Ten se jmenuje Pavel Sehnal, ten nějaký jo, politik. Jo, vím, ten no, podnikatel, ale posléze i politik, který šel taky, oba dva vlastně, severní i jižní pol. To taky jako tvrdil, ale já se to, nechci to rozvádět. On asi Sehnal, ten Pavel Sehnal, asi šel skutečně ten poslední stupeň, jak na severní pol, tak na ten jižní, tam to u nich ten jižní pol byl takový. To vůbec ne. A zase vůbec se do toho nepouštím. Ale to všichni tam byli tam, a je to. Jo, a udělali hezkou knížku o dvou polech vlastně, kde to ukazují. Ale půjdeme zpátky k tobě. Ty jsi říkal, že pak o rok později si s nima nechodoval. Já jsem byl v 96. až za tři roky, protože jsem dělal ty cestovky, Žďárský bývá klub se to jmenovalo, a oni prostě takový nápad, že teda jako napsali zájezd, že, na severní pól, no, tak se přihlásili tyto dva lidi. A tenkrát jsme letěli z Moskvy takovým transportním letadlem. Vlastně tam nebyly ani bokínka, jo, byli jsme tam jak náklad, do Chatangy. A to je až tam někde za Lenou nebo na Sibiři. A z té Chatangy jsme letěli už letadlem AN-74 k severnímu pólu. A tam bylo vlastně už to první Barnelo. Přesně, v 96. už se stavilo Barnelo. Ano. Nevím, jestli to bylo ještě rok předtím, to jsem tam nebyl, ale bylo ale takový Barnelo, prostě, že tam byly takový stany a my jsme tam přistáli a spali jsme ve svých stanech, ne v nějakých vytápěních. Nebo já jenom dovysvětlím zase pro diváky a posluchače, kteří to třeba neznají. Barnelo je polární stanice, kterou Rusové staví v blízkosti severního pólu každý rok, tím, že ten led driftuje a přes léto měkné nebo se rozpouští, tak je potřeba to vždycky každý rok znovu vybudovat. A ten název Barneo se vztahuje k krásnému tropickému ostrovu Borneo. Říkají, že to je ráj, ta základna tam. No, údajně, jak jsem to slyšel, byl nějaký radista nebo kdo tam byl a ten tak s nadšením vykřikl Borneo. Ale ten název museli z diplomatického hlediska změnit na Barneo. No. No, jinak to na tenhle nápad tím letadlem přišel jeden pilot ruský, který vlastně to potom měl pod sebou, jmenoval se Alexander Orlov. On umřel teda. No a takhle to dělat tím letadlem. No a my jsme tam přistáli, spali jsme snad v tom stanu, ve svých stanech a pak nás, a vedl nás Malachov. Takže jsme my čtyři a já jsem ale spal ve svým stanu. Takový jsem měl znovu takový od stana, půjde takový stan a ty kluci spali v tom velkým stanu, myslím, co se staví jakhle na tu lyži a to. No, takže jsme došli, já jsem si tam tenkrát nalomil zápěstí, protože jsem tam uklous na nějakým tom torosu, tak s bolavou rukou jsem musel dojít až do konce. No. Až já se jenom technicky dodám, toros, to je nahrnutá hromada ledu, která se tam vytváří. Jak ten led se pohybuje, tak někdy ty krydou přes sebe a vytvoří třeba toros, který může mít metr, ale třeba i 9-10 metrů v extrémním případě. No, tak to bylo podruhé a pak vlastně až někdy v roce 2004 jsem tam začal už jezdit jako každý rok. Už jako průvodce. Ty jsi tam byl 19krát. Ten 19krát. Jak na potvoru ten jeden, aby to konečně vyšlo. 6 let už. 6 let se to nedaří. No jeden, ten první rok jsem neměl klienty, to se ještě od... Ještě bylo barvé. No a pak... No, pak byla... Pak další rok
jsem měl jít, všechno bylo OK, příprava, všechno proběhlo, ale Rusové neměli svoje letadlo nějaký důvodu, to ruský jako, a museli si to jako objednat nebo u Ukrajinců. To letadlo přistálo, já jsem ho viděl v Longyearbyenu, nepřistálo, všechno bylo připravené, přesně úplně barno, luxusně, přistávací plocha. No, měli jsme večer briefing, kdo jak poletí, ty skupiny, v jakým pořadí, tam budou lítat. No a ráno jsem volal tomu svýmu vedoucímu Viktorovi Bojarskýmu a on říká, Barno není. A já jsem myslel, že si dělá srandu, bo on byl trošku jaký někdy srandista. Jo. No, jako, tak jsem šel do skladu a najednou tam vidím, jsou zná Erik Phillips, znáš ho? Australský polární pámec. Tak zamrl, jako takový úplně zmražení. No skutečně, ono to odpadlo. No, protože... Jako šerupl tam led? Nebo co se stalo? Ne. No to už byla, to bylo ještě před covidem. Válkou, ale už ty vztahy byly špatný a nějaký ukrajinský politik nebo prostě dal zákaz. Jo, že to letadlo nesmí letět. Přes 80. stupeň. Jo, já jsem se lekl, jak jsi říkal, že Barného není, že byl nějaký problém na tom polárním táboře. To bylo úplně připraveno, kolik to stálo, muselo práce, námahy. A peněz. No, teďka všichni naštvaní, včetně těch ukrajinských pilotů, protože je pro ně to job. Pro každého to job, peníze. A i zážitek. Myslím, že pro ně přistávat na severní půl nebo kousek od severního půlu. Teďka samozřejmě klienti, hotely zaplacení, to všechno prostě. Já bych nechtěl být v kůži těch cestovek, to jsou z celého světa, americký a všechny z celého světa. A nejen cestovky, ale i věci tam taky jsou. No. To byl rok 2018 tedy? Muselo to být rok 2019, protože pak byl covid 2020, ano. Takže byl dva roky covid. 21 a 22 válka, invaze na Ukrajinu. To se mělo, to už bylo zase připravení, no a najednou 24. únor a konec. Že? No a letos to vlastně bylo taky zrušené, krátce. No ale povrátem. Ano, ale to nebylo takhle. Jako bylo to v pořádku, už se přípravy dělali, já jsem byl v té době v březnu v Americe, prostě jako zprávy, jo, dobrý, posílal jsem nějaký, abych dostal vízum nebo prostě tyhle ty údaje, no a asi 10 dní předtím najednou mi přišla SMSka, že nikam se nejde, že Barné je zrušení. No a důvod byl to, že takový, to si vymysleli Norové, kvůli ekologii. No. Že je tam prý hodně lidí, což je asi 200-300 lidí včetně. Za celou sezónu. Jo. No tak jsem říkal, no dobrý, ale mám tam kamaráda a ten na Špicberkách a ten mi taky říkal, že i zrušili prý ten lyžařský maraton, který se tam běhá v dubnu. Tak jsem si říkal, asi to tak bude, omezu nějak to prostě, ale že to řekli na poslední chvíli. No ale zjistil jsem teda, když jsem tam byl, tu sobotu, maraton se běžel. Takže to byla záminka, aby zase nějaký naschvál. Ale co chci podotknout, oni neškodí už těm Rusům, protože ty už to není ruský. Je majitelem je nějaký bohatý Švýcar, Frederik, nebo se jmenuje, a jemu to patří, on vlastně to financuje. Jo? Ty Rusové vlastně tam pracují, jako, ale... pracují za asi o nějakou odměnu, ale Barno de facto už je švýcarská firma. A vlastně škodějí hlavně těm cestovkám a všem těm lidem je škodějí taky, protože já jsem si koupil letenku a naštěstí jsem tam měl, tam byli dva lidi, kteří mi to jako zaplatili, jo, že jsem tam pak šel na lyžích, ale kdyby to nebylo, no tak já jsem přišel o peníze, o výdělek, protože za to, že tam chodím na severní pól, taky mám peníze, no takže mě, ale pro mě, no tak dobrý, ale jsou tam ty cestovky, které tam mají uskladnění ve skladech materiál už 5 let a za to se šíleně platí, takže oni škodějí víc jako celému světu, včetně Američanů. Je to komplikovaná věc. Já mám dva přátelé z Ameriky. Vašek Pištora tady z Čech měl právě letos, že jo, jet na severní pól. A dozvěděl jsem se od Vaška SMS-kou a od Megan Buchanan právě ze států.
SMS-kou snad právě týden předtím, než měli letět. Já jsem byl na Islandu, vyskočili mi najednou zprávy, že je to celé zrušené. Já zas na jednu stranu si myslím, že rozumím Norům, že v dnešní jako vojensky vyhrocené situaci nechtějí riskovat, že by na jejich území na Špicberkách operovala prostě parta pro ně vlastně neznámých Rusů, že to můžou být špion, že tam může být nějaká obava. Asi jim zazlívám to, že to nejsou schopni říct dostatečně dopředu, protože jako pohnutky mi jsou pochopitelné, přijde mi nešťastné to, že to řekli fakt těsně před odletem, čímž způsobili škodu spoustě lidem. Kdyby to řekli, to museli vědět, že si nějakou mezovat. Půl roku dopředu říct, nenecháme vás lítat, prostě ale ruská posádka, ruský Bůh ví, tým, jak nechceme. To vlastně třeba bylo, že nakonec tady něco říkám a může to být jinak. To jsou i naše domněnky, oba co říkáme. To je prostě, my nechci nikoho napadat, nebo jo, že jo, to... Jo. Takže 19krát si byl na severním pólu. A příští rok už to bude z Ruska. Asi, pravděpodobně z Katangy, ten majitel udělal Barneo, udělal, ale jen pro nějakou švýcarskou skupinu a zkušebně. Takže teďka nebudu už chodit po Špicberkách, vždycky jsem tam třeba před výpravou dělal svý lyžařský ještě skupinu nebo potom, ale budu už, až skončí severní pól, tak na Sibiři, tak si tak tam pochodíš si po Sibiři. Půjdu do Jakutska, podívám se tam, jak jste byli. Na polchladu, na do Olympiakonu, tam je krásně, tam se ti pro mě to, nevadí, budeme to asi stát víc peněz, protože se tam dopravit, že jo, nevím, jak to bude. Nevím, jak tam jsou ceny teď, ale když jsme tam byli společně s Vaškem Sůrou, tak to zas tak drahé nebylo. Jako nemyslím ty tohle, ale jako vůbec na ten, jako že na budu muset, že budu muset mít vízum, že jo, nějak se tam dostat přes Istanbul nebo přes Turecko, nebo se dá přes z Finska ještě dojet. A tak Rusko v tuto chvíli není jako uzavřená země, která by se nesmělo cestovat, takže tam nemůžeme by to jako, jít mohlo. Ale tak uvidím, ono se může do té doby ještě všechno změnit. Mirku, já mám pro tebe, najdu to, přijmi tady ode mě jako gratulace k tvým polárním třicetinám. To se mi teďka hodí. Jo, to je dobře, to se všem vždycky hodí. Ne, jdu do sauny a teď to budeme tam oslavovat. No tak dejte to chladit do toho bazénku a než si otočíte ty tři kola v sauně, tak by se to mohlo vychladit. To se teďka tak hodí. Tak to mám radost, to mám radost. Jinak... Co bych tě ještě řekl? Nebo... No, já mám téma, na které se tě chci ještě zeptat, jestli můžu. No. Ale jestli chceš, ale už to nebude o severním pólu, takže jestli chceš říct něco k severnímu pólu, tak řekni. Akorát mu řeknu, že je to moje nejoblíbenější jako oblast. A že tomu vždycky dávám přednost, protože považuji pochod na severní pól z toho lyžařského hlediska za nejkomplikovanější nebo nejtvrdší, protože tam jdeš po moři, který po plovoucím ledu a nevíš, co bude za hodinu. Když sám víš, že třeba jsme tam byli u Torosu, ty jsi tam šel někam odskočit a najednou se to začali. Málem jsem to prosral. Já jsem říkal, proč tam lezeš? Se schovávat. Najednou ty Torosy, že ty se to tam začalo skřípat. Skákal jsem na poslední chvíli. Kdyby nás to rozdělilo, nevím, co by dělal. Takže, to bylo velké. Takže nevíš, mě to baví. A baví mě vždycky jít vepředu. Jo, jako tu navigaci dělat, jako kdybych šel takhle jako v tom někde, jako účastník, tak mi to už ani nebaví. To taky jsi tam byl 19krát, to je jasné. Já jsem tam byl jednou s tebou, ty jsi mě tam vedl, byl to nádherný zážitek a to setkání s tou krajinou toho plovoucího ledu, té zamrzlé hladiny severního ledového oceánu je fakt něco naprosto výjimečného. A potvrzuji to, co říkáš, že je zvláštní, že hromada lidí má zažité, že jakoby jižní pól by měl být mnohem náročnější. Není to pravda. Na tom severním pólu to je mnohem víc i mentálně, i fyzicky jako větší výzva než na tom jihu. Tak já jsem nebyl v Antarktidě, to je ještě rád bych se tam podíval. Což bych ti přál. Se na peníze na to, ale tak mě to prostě taková jako míně zvlněná asi plán, že jo, a šel jsem přes Grónsko, spoustu mám nachozeno tisíce kilometrů v různých oblastech. V různých oblastech mám tisíce, takže už můžu srovnávat, jo, ale jako ten na ten severní pól, to je opravdu,
chce to mít nějaké zkušenosti. No. I sám bratři Messnerové, když tenkrát měli problémy. Vycházeli ze severní země, tak hned druhý den nebo první den se tam někde přišli osáňky a volali SOS, skončila expedice. A to je Messner, jo, který všechno zdolal, prostě přešel Antarktidu taky. S Arvedem no, v Grónsku, já nevím, co všechno, tam někde v poušti, všechny expedice a tady hned první nebo druhý den skončil. Jo. A ještě zkušený člověk. K tomu srovnávání ještě té náročnosti, myslím si, že když se v Antarktidě jde od moře na jižní pól, tak ta úvodní pasáž, to nastoupání horama a ty trhlinové úseky v těch ledovcích, tam je to riziko. Tam je na jihu jako veliká dřina. A pak ten zbytek, ten pochod po tom polární plato, to je zase obrovská jako nálož na hlavu. Aby se tam člověk z toho nezbláznil. aby mu to stálo za to. Takže ten severní pól, to je jako moje taková prvotní záležitost. Ale mám ty ostatní, jako teďka jsem se vrhnul na tu Aljašku a Kanada. A děláš úžasné pochody. Letos, jak jsme si o tom povídali na začátku, když začínalo tohle povídání, kolik si tam letos našlapal? Letos jsem byl v Kanadě teda. Jsem v Kanadě, tak jsem 750 kilometrů. 750 kilometrů, klobouk dolů. To je úžasný. Sám. No, šel jsem sám, Někdy jsem vůbec nikoho nepotkal a v závěr vůbec. To bylo to až do Dawson City prakticky. Jsem nepotkal člověka. Bravo. Díky za poslech i zhlédnutí, mějte se krásně a užijte krásné cesty, ať už vás čekají za týden nebo za 10 let. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.